Michel Flores, bronze medal, Vitali Bialko, Roman Pietrušenka, Belarus. Druhé místo a stříbrné medaile v kategorii K2 mužů na 500 metrů vybojovala posádka Erik Vlček a Juraj Pár, Slovensko. První místo zlaté medaile a titul mistrů Evropy pro rok 2015 kategorii K2 muži 500 metrů vybavala posádka Max Rentschmidt a Markus Gross, Německo. Max Rentschmidt, Markus Gross.